hodinu. Ano. No. Ahoj, ahoj. No, čau, kde seš? Jo, no, kde jsem? No, já jsem Los Santos Gun Club. Tam jsem. Jaký Los Santos Gun Club? Co to? Ježíš, na té střelnici, ne, teď jdu střílet. Pane bože, jsi to nepoznal? Jo, jo, dobrý, já tam, dobrý. Dobrý, já tam za chvilku jsem a... Yes, pojedem se projet. Oh. No, tak já dostřelím a... OK. Jo. Dobrý, tak jo. Zatím, čau. Zatím. Ano. No čověče, ten chlap mi řekl, že normálně potřebuju ty psychotesty na to nejdřív, takže si nezastřílim. Aha. No tak jo, tak budeme muset jít teda vybavit psychotest, no ale ty uděláš až pak postupem jako asi času, no. Hele, kde je nejbližší garáž jako od tebe, kde seš teďka? Já si myslím, že na postelu 800. Jo, já jsem tady vlastně tak strašně dlouho, že tady čekáme. Ale ne, tak máš mapu, ne? Ježiš, ale tak nebudu otvírat teď mapu, ne? Hej, tak postel 803 do jedna garáž, jo? Ježiši, no jo. Jsem tam hned. OK. To ještě někdo vzít, zvele. Ale my už jedeme na bunkr, ať nejedeme všichni společně, jo, tak prostě sraz tam. Myslíš, že jdeme tankovat? Ty vole, vystup z toho auta. Ježiši. Vystup z toho auta, ty vole. Jež snad to nic není. Vystup. Sedni si. Sedni si. Sedni si. Promiň, já se moc omlouvám, pane bože. Vole, to jsem... Máme... Co to kurva, kde mám okna? Ježiš, tak... tam jsou... No hele, poslouchej. No. Něco jsem si pro tebe přichystal. Jsem se bát? Ne, ježišmarna, když mě znáš. Právě. Mám pro tebe překvapení. Jo? Mhm. Pojedeme zase další výhlídku a pak naskytnu zase perečka? Ale ne, prosím tě, nejsem debil. Mám pro tebe překvápko. Veliký překvápko. A jaký? No, aby to nebylo jako jen tak, jo? Hmm. Tak vystoup. No. Tak, věříš mi, že jo? Vždycky jsi mě věřila. Ano. Tak. Vyříš mi? Slyšíš mě? No, no ne, já se tě ptám, jestli mi věříš. No ano. No, tak. Ale, co děláš? No překvapení bude. A to musí mi ten... Jo, protože to není, pak jako překvapení. Pojď na stup. Jak mám nastoupit asi? Vlevo vedle sebe máš kliku, ne? Tak jako za ní vem a nastup. Jo. Když nevidím, tak mám nastoupit. Tak ty jsi asi blázen. Počkej. Tak ještě jinak. Aby to, víš, aby to překvapení mělo jakoby tu... Aby... To překvapení mělo... To se umlou jako ve, no, chápeš. Jako... No... Tak. Ale, halo. Neboj, nebude to jako tenkrát. Já chápu, že ti to mohlo zmást, jakoby ty pásky, jo, ale nebude to jako tenkrát. Halo. No co je? No slyšíš mě? No, no moc ne. No a teď mě slyšíš? No moc ne právě, přes to debil, co to mám na hlavě, hej? Ale teď jsem ti říkal, že si mě věříš, ne, že mám pro tebe překvapení, něco jsem ti koupil. Jo, co jsi mi koupil, prosím tě. To uvidíš, taky vím, že máš nejoblíbenější barvu růžovou. Jo. Že jo? No, fialovou, no, ale tak skoro. No, teď fialovou růžovou. No, dobře, ale... Počkej, já jenom natankuju ještě. Teď jsem tankovala. No, dobrý, ale mám jako málo. Jak máš málo, když jsem tankovala úplně plnou, jak můžeš mít, no, málo? Plnou skoupila, to je sice super, ale taky jsi mi nabourala auto.
No, to je pěkný, ale asi když jsem ho natankovala do kola, tak nemůže být jako málo. Ne, je to, jako je fakt málo. A kam jedem aspoň? No, jedeme na tu. Na pláž. Jak jako na pláž? No na pláži. Bez máš plavek jedem na pláž. Ty nemáš plavky? Ne. Tak to je minulý. Tak teda hovno, no, co už. Nedá se nic dělat. Co na té pláži budeme dělat? Jo, mám tam pro tebe překvapení. Co jsi vymyslel, prosím? No, uvidíš. Skvělý, úplně největší. Tomu. Neděje se toho. Jo. No, povídej. Co to je za divný zvuky? Prosím tě, ono tady byli dal nějaký idioti na zem plechy. Já to tady musím porovnat, promiň. Dobrý, můžeme jet. Na pláž plechy? Někdo dal na zem plechy. Na tom Rio. Garáž. No. Strach. Buď v pohodě. Není mi dobře. Dobrý, můžeš. Pojďte do toho, domů Čírny. Budem v tým učilně, to bude lepší. A co asi můžu? Čau, čau. Čekej. Jsme na bunkru, když tak. Jaký vyndám z auta? Aha. Halo. Poutáň. 801. Vylez z kufru? No zase nám. Pod mostem. Jaký vyndám? Jo, ok, tak to bude. Můžeš mě, prosím. Jo, neboj, v klidu, jo? Já nevím, jaký mám vyndat. Čet, jaký vyndám? F4? Prosím. Jo, dýč, ježišmarna. Mě drž chvilku. Bude vadit, když se poblinkám do auta? Ne, prosím tě, hlavně ne. Občan, interakce. Jo. Nepřipadá jako pláž. Čírny jdem nakonec. Dobrý. Teď mlč a pojď za mnou. Pojď za mnou. Nestůj tam jak tvrdý a pojď za mnou. Šup. Co to je za lidi? Pojď za mnou. Proč mají masky? Teď jsi říkal, že jdem na pláž. No, teď to je pláž. Pojď. Kde je písek? A voda, pojď. A co to bylo za lidi a... Pojď se mnou. Pojď se mnou. Co jsi to udělal? Pojď se mnou. Dělej. Kam se postav? Zdravím. Proč mají ty lidi masky? Na stůl. Prosím? Na stůl. Jako? No na stůl. No jakože na stůl. A... To budeš tam vyskočit nebo? Aha, dobře. Máš brýhal, jdeš já dneska. Teďka mi zajímá jedna věc. Z mý strany. Mít básničku nějakou? Debil! No... Básničku? Řekni mi jednu básničku nějakou. To je debil. Já jsem se nikdy naučila nějak básničky. No my před striptýzem máme vždycky rádi básničku, víš? Je takhle. Jak jako striptýz. No to je jedno, první básničku a potom striptýz, to ti neřeš. Jak na mě, to je chudák jakože jo. No. Rio, tak čemu to jde? Prosím? Já nevím, nabídli jste nejvíc, tak jako jsem vám přivez nějakou, jakože. To ani vanilej nebude chtít pomalu. No víš, zlato, biznis je biznis. Dobrý pánové, mějte se. To tvé zatím ghost a nechci tady.
Tady jo. No. Hele, Poslouchám. Kolik tak si dával ty klenoty do toho skladu třeba? Wow. Kolik jste to dělali včera? Ty vole, já vůbec nevím, 7-8 třeba. Možná 9-10, ty vole, fakt nevím. Okej. No nic, já si postarám o tvojí rozárku, jakže se jmenuje? Pojď mi jde otevřít? Nevím, jmenuje se... Budeš otevřít Lucky mu pak. Jo, najdu. Jo, Isabel, ne, si říkal. Isabel, jo, easy. Jerry, o tam dá. Bracha, bylo to okolo půlnoci. Dobrý, já začnu. Protože Ghost očividně, vole, neghostí dneska. Nebo spíš ghostí nás. Dobře. Tuta. Jméno celý mi řekni. Isabella Lightwood, pane. Co ty děláš ve městě? Dneska jsem přiletěla. Ne, proč jsi přiletěla do města? Z jakého důvodu jsi přiletěla do města? Musíš tady jenom na výletě dočasně. Pohádala jsem se s rodinou a chtěla jsem se trošku odstranit. Odstranit? Tak to není problém, ti odstraníme, jestli chceš. Ne, takhle jsem to nemyslela. No, říkala jsi odstranit. Vyčistit hlavu, podívat se do jiných států. Tuc. A za trochu lepším životem. Sedni si na ten stůl, nevidím ti do očí pořádně. A sunuj si ty brejle. Ten, kdo tě sem krovedl. Ten blondiák. To znáš, ne? Ano. Ona neví, co má říct. Jak se jmenuje? Vím jenom jméno. No. Tak povídej. Ona to RP dobře. Ona to RP fakt dobře, jakože. Fakt to RP dobře, což je fajn. Kam u nás je, tyhle čičkolik tady lítí prostě. A to ještě nám chybí ta Yakuza, no, že jo? Andrew. Příjmení víš? Nevím, bohužel. Nevíš, jo. Jak jsi seznámila s Andrewem? No, potkali jsme se na letiště. Já nevím, proč Andrew. On pracuje na letiště, nebo jak se tam jako potkala? Ne, on mě odvezl do města. Andrew, tady takže se znáte už nějak z dřívejška, jo? Ne, dneska jsme na sebe narazili. A on se taky zrovna přistěhoval, nebo? Podle mě je lepší erpit bez webky, že jo, chat? Takže se s ním nějak neznáš, jo? Vy jste si ani nevšimli, že ji nemám. Ne, pane. Jsi si jistá, že mi nechceš říkat pravdu tady zrovna. Podívej se kolem sebe, rozlidni se. Rozlidni se třeba na to, co máš vedle svý levý nohy. Co to je? Ne, je to blíž u té nohy. Vrtačka. Vypadám jako automechanik. Vypadám jako kutil. Ještě jednou, prosím. Vypadám jako automechanik nebo jako kutil? To opravdu nevím, pane. Proč si myslíš, že tady ta vrtačka je? Možná jste tady něco vrtali? No. Já kutil nejsem. Posledně jsem doma vrtal poličku, tak upadla a ještě jsem tu vrtačku přerušil elektrický kabel, takže... Si dokážeš představit, že nejspíš jako na žádný tyhle si kladný věci to nebude ta vrtačka. Ani to ostatní nářadí, který tady je hasák. To je injekce, na který skoro sedíš. Čemu myslíš, že to jako slouží tady to nářadí, který máš u sebe? No asi tady nestartujeme auto, baterie, auta, že jo? Zrovna tady. Nehodí, už můžu mluvit. No výborně. A co jsme se zatím dozvěděli? Nic. Držel jsem konverzaci teďko. Jenomže zná Andrewa, který pro ní přijel, že ho odvezli jsem. Andrewa. No? To blondětý je zmrda? Jo. Který prodal, jo? Jo. Ne. Docela zalevno, ty kokat. Nečekal jsem to taky, ty vole. Vanula nám dá za ní klidně víc, ale nevím, jestli chci dát i do vanule, jestli se tam budou chtít mít, ty vole. No, každopádně. Asi tě zeptám, víš, asi už víš, proč jsi tady? Teďka se tě zeptám spíš. Nevím, jak se cítíš? Pane. Jak se cítím? No. No, jelikož tady okolo mě
jsou lidi v maskách a je jich tady poměrně dost, tak se moc dobře necítím. Ještě k tomu, když tady vidím přede mnou pána po pravici s nožem. A nůž je ještě v pohodě docela. Jo. A teď všichni by měli vytáhnout gany, to by vypadalo po piči jak svině. Takže pan s nožem tě stresuje, ne? Ne, jenom pan s nožem. To by vypadalo dobře jak svině, to musíme nějak sehrát, kámo. Budeme jako synchronizovaný plavání úplně. No, bude dobrý. Ghost. Odkud chceš? Zdaleka. No to je kde? No, z Filipín, pane. Jsi původem z Filipín? Ano. A umíš filipínsky, jo? Co to vele? No. Umíš filipínsky? Jak se to vezme? Jak je hlavní město Filipín? No pokud jsi z Filipín, tak budeš vidět, jak je tam hlavní město. Vím, pane. Manila. No. Jakže? Manila. Jaká vanila? Manila. No do vanily ti prodáme pak, no. Možná. Až tady s sebou skončíme, jestli tě ještě budou chtít vůbec. Co to je ta vanila, prosím? Taký luxusní Nobel klub. Jako? Chlas kurvy a chlebíčky, no. No ale za bar ti prodávat nebudem, to se neboj. Ale rukama pracovat budeš moc. No, každopádně. Nějaký zkušenosti máš? S čím, pane? OK, Četos, každopádně vy... Asi vidíš, že neopravím v tuhle chvíli ta hlasování mělo smysl. Nedělám ti tady kumpal. Vy jste chtěli. Ale tak asi logicky ti přijde to, že... Lepší, kdo jste hlasovali, že streamovat bez webky, tak tenhle kluk vedle... Prodával jsi někdy něco jako... Ten, nebo? Co mluví teďka, tak je Gepy, ten streamuje, tak klidně za ním skočte. Jo. Ale to už je další doba. Co konkrétně jsi dělala, povídej. Kouzi očivně hovnu, ale já hodnu se ven. Nehodneš ani mě ven. No a kromě drog, tak jsi zvěnovala i něčemu jinému, co nebylo úplně v rámci zákona. Občas nějaký zbraně. Zbraně, co se zbraně? Kluci vozili z hranic nějaký dlouhý zbraně a ty jsme nějak předávali. Jaký kluci? No, kluci z Filipín. Pamatej si ty kluky, co to bylo zač? No, už si na ně moc nespomínám, ale vím, že jeli v nějakým těžkým nelegálu. Co je podle tebe těžký nelegál? Jenom vím o tom, že hodně provokovali policii a takhle a nevím, kde jim je konec. Mhm. Takže právě od těch lidí si utíkala z Filipíny, jo? Ne, pane, to bylo od rodiny. Když se rozdělíš kolem sebe, taky to je pro mě rodina, když ne pokrvní. Už si doufám, že už máš hledy, už budeš pokračovat. No jasný, ale tak ačka než odpoví. Nebo jestli odpoví na to něco, že prostě říká, že tohle není tvoje pokrevní rodina. A jestli ti na to odpoví a vůbec nic. Čekal jsem nějakou odpověď na to. Co to mele? Že rozumím, nebo něco. Co to mele? Kamo, on úplně jak se soustředí na ten stream, tak mele úplný prostě píčoviny, jakoby. Ok, chápu. V životě si držela zbraň? Ano. Ano? Ano. Proč jsi tak potichu? Cože? Jsi tak potichu. Mluví normálně nahlas. Ty seš vůbec kompon. Dobrý. Okej. Okay. Máš zkušenosti s dlouhýma zbraněma nebo s krátkýma jenom? Teď říká, hej. Tak mi neříkala nic? Mě to opak říkala, že jsi se zamyslela, vole. Tady bylo. Ano. No, je dobrý. Víš, to já jsem třeba neslyšel. Dej mu chvilku, on bude v píči. A teďka pláne šupe co, jestli teda odsaď odejdeš nějakým způsobem. Já nevím, co po mně budete teďka chtít. No tak dejme tomu, že bychom tě mohli, jak říkám, hodit do vanila a mohla bys tam pracovat, že já my si to budeme dostat prachy, že jo, to je taky jedna z možností.
A nebo máš nějaký jiný ambice, kdybys tam nešlo? Máš nějaký prostě jako jiný plán? Jenom odpočívat? Nebo chceš co dělat? Jako kdybych nešla do té vanily? No. No, tak hlavně jsem si sem jela trošku užít za zábavou, že jo, a poznat nové lidi, hlavně. Práce nic jako jo. Samozřejmě, že tam je nějaká. Nebo se nejdeš prostě sugar daddyho a toho budeš furt. To určitě ne. Možná by si měla najít aspoň někoho, kdo bude platit ty opravy za ty auta. No, nějaká práce, jako byla by to legál, nelegál, nebo oboje. Ale už vím, kdo vzal ty klenoty, vím, on už to napsal, už to víme všichni, jakoby. On je fakt pako ten kluk, kámo. Jeho škoda, je to fakt jitrnice. Tady zatím jenom ani ne den a ještě jsem na nic nenarazila. Tak logicky, tak asi logicky ti dojde to, že nelegál asi ti vydělá víc, že jo. Ale záleží, jestli na to máš prostě žaludek. Chápu. Kámo, to je škoda. Kdo to byl? Já to neřeknu, kdo to byl. Cože? Chápu. Chápeš, dobrý, ale to... Ano. To dobrý, že to chápeš, ale já se tě ptám, jako jestli na to máš žaludek. A ty mi řekneš chápu. Já jsem nevěděla, že tam je otazník. Ale... Já se tě ptám, jestli budeš dělat i jako nelegální práci s tím, že prostě... Dobrý, přeskočíme to, jinak. Dobrý. Už jenom na co bych se jí víc zeptal. Tím, že prostě nepřišla s žádným plánem. Nemá prostě asi nic ohledně toho. Já nevím. Máme tady toho typka, který furt poznal. To ten model. Jo, on tam má udělaný tohle jako film. Jo, že tam má Barney. No. No a teď kdo nevnímá, že jo? Já tě vnímá nehodlám, vole, po tom, co jsi mi tady předved. Co chceš? Mara je nasrna, jak si mě na něj, kámo. Já si ptám, jestli tady furt je ten týpek, co jí přines. Čau, koblíčky z vešetky. Tak ho přines. A teď je s ním. Modrá vesto. Jo, pojď pro něj. Modrá vesto. Čo máme ty přezdívky, když mi říkáš křesním jménem, ty kreténe hloupej. Přivlíkni se, běž tam zase bez masky. Kámo, co mu je, vole, dneska tomu Gustovi, když on je úplně mimo, je úplně jeblej dneska, úplně to sere. Říkal jsem, že jsi potočený, jak se mi neubá. Tak já nevím, do píči, tak jo, protože ať se je pozvole, kurva, tak ať něco dělá do kundy, vole. Jo, teď jo. Počkej, jak my jsme to měli? My jsme to měli temnou? Ne. To byl... Ven. Jo. No čus, o co dá? Máš tady Andrewa. Dobrý. Andrew, prosím tě. No. Chci ještě vědět, jako, odkud jít máš? Nevím, vole, na lečišti jsem ji potkal. Že ani nic nevíš? No, jako by spíš ne, než jo, no. Já spíš potřebuji vědět, jako, že k čemu by mi byla, jako, užitečná. Takhle mi dokazuje zatím, že nic. Já nevím, tak vy jste říkali, že to ne, vy jste říkali, vole, že chcete někoho jako tahle občas, vole, do té do vanily prodat, ne, nebo? No jasně, ale mě zajímá ještě nějaký schopnosti, že jo. Schopnosti? Tak víš, že já jako zjistím nějaký informace, ne? Víš, že já jako no. Spousta věcí vím. No. Tato holčina, pokud se nepletu, tak je, tak ta holčina je z Filipín. A no. vím, že tam jela jakoby ve fakt zajímavých věcech a vím, že umí držet hubu, vím, že umí kurva makat, vím, že umí kurva poslouchat a vím, co jsi mi kolikrát říkal, že prostě jsou nějaký jako problémy a tohle z toho s nějakýma lidma, který prostě neumí vole držet hubu, tak tohle z toho je pravý opak, jakoby. Okay. Naprostý pravý. Ona byla někdy už v nějaký rodině. No, nedá se to úplně říct jako rodina, co jsem jako pochopil a co jsem tak nějak... Jí zrovna, byla z nějaký rodině? Ne, pane. Tak v čem si jela? To jsi dělala všechno solo, nebo měla se organizovanou skupinu? Přátelé, pane. No. Tak upřímně ti řeknu, že kdyby to byla nějaká skupina, která ti to v životě neřekne, vole, ta ti radši nechá, vole, tady to kladivo, vole, ti s tím rozmlátíš, ale v životě to nepoví. Tak já to klidně udělám. Uvidíme, kolik prstů jí donutí pak mluvit. Můžeš to zkusit. Ale jak říkám, vždycky jenom ověřený lidi. Barney, chceš si to vzít? Ne, v pohodě. Rose, chceš si to vzít? Jasný. Tak jasný, to je.
Uvidíme, kdy začne zpívat. Pára líknu, kdo vzal ty klenoty, jenom takhle to líknu, to je jedno. Jak říkám, pane, přátelé. OK, to je ještě jedna jednu otázku. A to je, kde jdeme tomu, kde by tvůj nejlepší kamarád ti dal prostě zbraň k hlavě, měl prst na spoušti a víš o tom, že bys prostě už, dejme tomu, šla pod kytky, tak jaký by byly tvoje poslední slova? Kdyby mi dal můj nejlepší kamarád pistol k hlavě, jo. Jaký by byly tvoje poslední slova? Tak ten týpek dostal ban, prej. Super. Že Chudák. jsem ho měla ráda, nebo nevím. Měl jsem ráda potom, co tě chce zastřelit, co mi nezdá nějak, ne? Komu se chceš ještě trápit, nebo jdem prodat? Hej, proč se mě bylo Prodat. číslo toho OBS Když neví, kodává? tak jako k čemu je. No, okay. Rozpoložil to kladivo. Okay. Kolik za ní dostanem, co myslíš? Pusím si myslím, ale podle mě zvonil by určitě za ní dali 250. Ty vole, ona je docela mladěčka, ty vole by mohla ještě přitlačit, ne? Tak můžeme jen říct, Vždyť 250 dávali za to starý hrampádí, co jsme jim tam vozili, vole. Dobrý, mě tady ještě potřebujete, nebo můžu jít? No běž. No, jde, no. Tak čus. No tak Rio se za ní zaručil. A Ale stejně hovno ty jsi posrala, takový kámo. kreten, vole, Ty to že mi před vole. ní říkáš jménem, ty opice skurvená, Já vole. vím. Ty pičo, co s Já tebou jsem dneska je, zapomněl, vole. že vlastně Angelo, vole. Nevím, co s ním je, vole, úplně mrdlej, Ty vole. jsi dneska je blej, kámo, jakože fakt jo. Každopádně, hele, ona je ve stresu jako prase, vole, tohle je prostě v piči, ona to nečekla, ona si myslela, že jsem jí šel koupit auto, vole, jakoby. Jakože, ale ona fakt neví, že to není takový to, že víš, protože jako bys neměl vědět, ale fakt, že nevíš, chápeš? Ale Tohle tak fakt, mě že jde o to, že nevíš. když má zkušenosti, tak jsem čekal, že prostě mi něco málo řekne, prostě, že bude mít nějaký ambice, ona nemá nic, kámo, Neřekne ti ani chápeš. piču, v životě neřekne ani hovno, kámo, to radši vole by si tím kladivem nechala rozmlátit tu ruku. Bylo by jí to úplně jedno, nebo jedno Dobrý, by jí to, to že asi neumím nebylo, že mluvit, jo? to, okay, to, že nic nepráskne hezký, vole, ale zase ona nemá vizi, nemá v ničem, kámo, prostě uspořádanou hlavu, jenom drží hubu. To je okay, to je hezká věc, že Ona kurva, ty neví. dneska máš uspořádanou hlavu? Nemám, Ona já jsem neví, dneska co úplně má píč, já říct. si víš co, já si za to omlouvám, vole, já si dneska vyškořím sám něco na ruku za to, vole, neděláme to problém, nevím, Jitrnici co si mi tam dneska dej, je, vole. vole. Cože? Na čelo si dej jitrnici. Kamo, já přijdu po tom, co tady víkend nejsem. Tady má nervy, protože mě jdou ukradené klenoty, ty jsi úplně vyhulený, kámo, nemá, nevím, co s tebou je, vole, kurva, co já tady s váma mám dělat? Ne, poslouchej, to nás to bylo na piču, ale každopádně, opravdu, Ale víte, vole, víte moc dobře, že já bych se za nikoho nezaručil, vole, ani píču. Brácha, vole, kurva, ty mě znáš celý život. Já to vím, já jsem jako pro, aby jsme ji vzali, ale bude to na tvé triku, jestli se něco posere, že jo? Cokoliv Ne, se to posere, vole, jde za mnou, ale opravdu, ty vole, já když vidím, s čím tady, ty jsi vole, fakt občas neřekla, jak se pracuju. jmenuješ, vole? Řekl jsem jí, že se jmenuju, vole, tak jak, jako, počkej, já? Ona řekla, že se jmenuješ Andrew, vole. Jo, vidíš? Neřekla ani píču. Takže ví, jak se jmenuješ? Neví, jak se jmenuju. Hej, kurva. Ví moc Ona mě dobře, jak se přesvědčila jmenuje. o tom, ona mě přesvědčila o tom, že neví, jak se jmenuješ, pořád. Jo, a vy? Takže teď mi řekněte, není dobrá. V tomhle Nejdeš je, do píči, vole, ale... Tohle možná, Takže teďka mi řekněte, není Já nevím, tak ty si každý druhý kurvě říkal jinak jméno, tak jsem si myslel, že i jí si řekl jiný jméno, že jo? dobrá. Ne, ona moc dobře ví, kámo. To je holka, kterou jsem vždycky bránil. Vždycky. Okay. No dobrý, jak tam přijdem bez masek, na děti ve stresu, co budeme se, že chcípne. Tak Já si myslím, ale já tam nemůžu jít, jo. Protože to by bylo to jako divný, jako ve. Tak počkej. Já se chovám. Dobrý, Maru stream, rychle Maru stream, rychle Maru stream. Zavři oči. Jak ji stresuje, ne? Zavři oči. Bude to lepší pro tebe, když zavřeš oči, věř mi. A třeba se s tím Andrem potkáš v příštím životě, no. Ještě něco, co mi chceš říct? No dobrý, nebudu chodit kolem horký kaše. Jo, pojď vnitř. Moment. Pojď dovnitř. Co s Riem teďko? S tím Andrewem teda. Jo. No, já to chápu, ale sama moc dobře ví, že jsem nikdy nebyl úplně Teďka už tě nedá. Nejhodnější luk. A je v klidu. Já to zvládnu.
No to už má před tobou dobře zavřený rodila po dnešku, podle mě. Vítej mezi náma. Ty nohy už neotevřeš, no. Já jsem ti říkal, že je špatný běhat v Americe sama. Jo. Buď dobrá. No nevím. Vstávej. Ale seznam se tady se zbytkem lidí zatím. Přesně tak. Poznáš, jakoby je v průběhu tak nějak. No se mnou se seznamovat nemusíš, že jo, jakoby. Ale je fajn, že jsem Andrew. Jo. Můžeme si promluvit? Nemůžeme si promluvit. Tak to vši dojdou ty už. Tohle je tu chvíli. Tohle je Tony. A tohle je brácha Barney. Bráchu jsi neviděla nikdy, protože brácha byl prostě jenom můj brácha a nějak jsme se s ním úplně nesetkali. A tahle, co ti řekne Barney a jakože brácha a co ti řekne Tony, to je pro tebe svatý. Za ně klidně umřeš. Pokud za ně neumřeš, no tak stejně umřeš, jakoby, takže vlastně to úplně nedává moc smyslu, ale to je úplně jedno. No a co se týká promluvy, tak teďka se seznám s tvojí novou obrovskou rodinou, protože tohle to jsou lidi, kteří za tebe položí i život a to je opravdu věc, kterou v té Americe potřebuješ a věř mi, že jo. Nebude to někdy hezký, někdy to bude stát opravdu za hovno, ale věř tomu, že prožiješ spousta krásných chvil a tohle jsou opravdu lidi, ze kterých bych položil i svůj život. A rovnou ti řeknu jednu věc, jo. U nás ženský se respektují fakt, že nejvíc. A pokud by ti náhodou někdo tady otravoval, nebo by ti nadával, nebo by ti prostě sexuálně obtěžoval cokoliv, tak prostě přijdej za někým z nás a my to vyřešíme. Protože takovýhle věci mi nestrpujeme. Hele, jednoduchý, prostě ženské jak auto, taky nejezdím Mriovi v autě, že jo. Co? Jo, já se ti každopádně... Dobrý brácha, tohle nedává moc smysl. Každopádně se ti Ještě jednou se ti teda, brácha, omlouvám za to, co teďka bude znít blbě, co? Jo, teď to bude znít dost blbě. To je blbá chvíle na to, dobrý, to necháme na potom. Teď nezmiňuji, že jsi mi požral, že se někdo odstřelil. Prostě. Tak, každopádně tohle jsou hrozně v pohodě lidi, postupem času poznáš a pochopíš, takže tak.